Himmler, dopredele práce, to je bolest. Lidé jsou tady různí, jako všude. Au. Takhle tu závlačku nevindáš. To musíš dole zmáčknout kleštěma a pak ji teprve vyrejpnout. Tu dělej sám, když seš tak chytrý. Za pivo. Za pivo mi můžeš skočit na cara. Pane doktore, na co mu ten pán má skočit? Víte, že já sám nevím, ale okamžik já se zeptám. Ne, prosím vás, ne, tu ne. Co, raději dopij a půjdeme, ano? Ale počkej, nepospíchej tak na mě.